Ahoj, vítám vás u nového videa. Tohle video bude něco jako pokračování videa Divoké kmeny vytvoření vlastního serveru. Protože se dneska budeme věnovat různým funkcím a nastavením ve hře, tak bych zároveň vysvětlil různé funkce, jako například jak změnit jazyk ve hře, jak hrát s botama, jak přidávat vesnice barbarů nebo bonusové vesnice na mapu. Jelikož se mi od minulého videa ozvalo docela dost lidí s tím, že jim to nejde spustit a podobně, tak bych ještě na úvod doplnil, že když spouštíte Apache, DSLAN nebo MySQL, tak si musíte dát pozor na to, abyste měli vypnutý Skype a TeamViewer, protože jinak vám to bude házet chyby a stránka lokalost se vám v prohlížeči nenačte. Samozřejmě po spuštění divokých kmenů můžete za Skype nebo TeamViewer zapnout. Kdyby vám to i přesto nešlo, tak mi můžete klidně tady na YouTube napsat do zpráv nebo pod video napsat komentář a já se vám na to podívám. Tak já myslím, že by to k tomu úvodu bylo všechno a teď bych vám rovnou ukázal, jak si změnit jazyk z němčiny na angličtinu. Takhle ukážu ještě tu hlavní stránku. Teď tady mám německý tag, že si můžu vybrat světovou stranu, na který se chci objevit. Takže když si otevřete zase ten soubor, ve kterém máte celou tu hru, tak půjdete do složky htdocs, pak include a pak tam máte soubor s názvem config.php a pro ty, co nevědí, jak se to otvírá, tak to si označíte, pak na to kliknete pravým tlačítkem na myši a vyberete možnost otevřít programu. Vyberete poznámkový blok, ono se vám to otevře. Kde na začátku máte napsaný lang rovná se de a to přepíšete na en a zase uložíte. Hra sice nebude úplně celá v angličtině, třeba některý módy, ale nejdůležitější název je pojmy jo. Tak se vrátím do hry a koukneme na mapu. Já se ještě rychle zvětším mapu, tady v nastavení, tak jo. Tak jak vidíte, jsem na té mapě jenom já, úplně sám, opuštěný a chci si přizvat kamarády opuštěný vesnice. A jak to udělám? Otevřu si nový okno v prohlížeči, kam napíšu localhost/admin. Tam to po vás bude chtít heslo, tam zadáte edit me, máte to napsaný pod tím. A vlevo máte sloupec hlavních a rozšiřujících funkcí pro admina do hry. Budu si teď například chtít přidat 50 vesnic barbarů. Kliknu na Abandoned Villages, sem nahoru si napíšu počet, takže třeba 50. Vrátím se na opuštěnou mapu a aktualizuju stránku tlačítkem F5. Teď tu sice mám spoustu kamarádů, kteří se ale nebudou rozvíjet. Vrátím se na administratorský panel, kliknu na Flüchtlingslagerbot, což je 12. pojem ze zhora a dáte start. Tohle okno nesmíte zavřít, jinak se vám vesnice barbarů nebudou dále rozvíjet, takže se otevřu nový okno, kde budu chtít některý z vesnic barbarů přeměnit na bonusové vesnice. Kliknu na slovo Bonusdorfa, což je 6. pojem ze zhora a označím si vesnice, který chci, aby se přeměnily na bonusové vesnice. Pro potvrzení klikněte úplně dole na tlačítko Lose. Tak a teď se vrátím na mapu a zase ji aktualizuju tlačítkem F5 a máme bonusové vesnice. Teď mi bude ale smutno, že nemám proti komu bojovat, tak budu chtít přidat pár botů. Zase se vrátím na administratorský panel a máte na výběr 6 botů, který jsem všechny otestoval. Třeba ten Flüchtlingslagerbot, to je ten, který jsme použili teď, tak ten ovládá vesnice barbarů a vylepšuje jim budovy. Pak je takzvaný Freebot a ten funguje na stejném principu jako předchozí a taky vylepšuje jen vesnice barbarů. Pak je Shadybot, ten vylepšuje barbarským vesnicím budovy, zároveň jim staví jednotky, takže doporučuji si vesnice barbarů napřed vyšpehovat, než zautočíte. Jo a Shadybot vám ještě vytvoří hráče jménem Boty, který taky staví jednotky, budovy a útočí. Výhodou Shadybota je, že u každé vesnice pak máte vidět, na jakém stupni jsou veškeré budovy a kolik má sobě jednotek. A objevil jsem takovou chybu u toho hráče Boty, po asi 20 minutách hraní jsem zjistil, že Boty má kolem 2 miliard kopíníků ve vesnici, což je docela slušný číslo. Takže kdo by proti němu chtěl dát fight, tak se může pokusit. A pak to ještě je Slimbot, ten mi nějak nefunguje, protože v něm bude asi nějaká chyba. Pak je Superbot, podle mě je to nejlepší bot, sice se rozvíjí trochu pomalej, ale zase umí obsazovat a občas na vás zautočí. K němu ale musíte zaregistrovat hráče, za který má Superbot hrát, takže to teď udělám. Jo, ještě taková doplňující informace pro ty, kteří sledují můj let's play divokých kmenů, tak třetí díl jsem chtěl natočit už před docela dávnem, akorát to teď bylo takový těžší, že se spiklo proti mě nějak okolí a šli po mě 4 hráči, tudíž jsem se snažil nějak bránit, útočit a tak. Jenže jich prostě bylo moc, takže mě začali ničit a až pak mi pomohl teda kamarád z kmene, poslal mi podporu, takže se teď zotavu, snažím se dělat obranu, stavět zase to, co jsem měl předtím a až to všechno postavím, tak bych natočil video. A když se teď vrátím zase k tomu botovi, tak se musíte zadat všechny ty jména těch hráčů, který jste zaregistrovali a zase ten program po celou dobu musíte nechat spuštěný. A teď se pojďme na dalšího bota. Tak, pak je ještě výbot, ale má v sobě nějakou chybu, takže když bude bot jakoby hrát za vás, tak bude útočit celou dobu sám na sebe, což je taky divný. V popisu videa jsem napsal stručný návod, jak jednotlivý boty spustit.
To je prozatím všechno, co jsem vám chtěl v dnešním videu ukázat. Kdo bude chtít, tak se může přihlásit k odběru našeho kanálu, na kterém brzy přibydou nová videa. A právě otázkou na závěr bude, jaký video budete chtít vidět jako další. Buď pokračování na konfiguraci toho serveru, že bych vysvětlil ještě další funkce, o kterých jsem se tady ještě nezmínil, je jich myslím, že opravdu spoustu. A nebo speciální video, kde vám ukážu, jak v normálních divokých kmenech používat bota, kterým mu jednoduše řeknete, v kolik hodin si co budete chtít vylepšit, nebo na koho zautočit, aniž byste u toho museli sedět, plus teda odkaz ke stažení. Napište mi to do komentářů a snad se uvidíme u dalšího videa. Mějte se!